vás vítám v kavárně Bod 12 na další přednášce. Dneska jsme pozvali paní architektku Veselou z ateliéru Maura, z brněnského ateliéru. A já jí za krátkou chvíli přidám slovo. Jenom bych chtěl říct, že pokud by bylo možné, tak prosím po přednášce neodcházíte. My jsme se ještě připravili takovou maličkost, týká se to výstavy Můj baťovský domek, tak jsme byli rádi, kdybyste se pak ještě chvíli zdrželi. Tak předávám slovo. Dobrý večer. Jmenuji se Markéta Veselá. Naše kancelář se nachází v Brně a já ji s dovolením představím až po svém výstupu v úvozovkách, protože jsem si pro vás připravila takovou malou přednášku. A to z toho důvodu, že mě v pondělí dorazil plakát na tuto akci a jelikož to tvůrce plakátu vzal trošku s nadsázkou, tak jsem si tu přednášku namluvila, abych vlastně tady vůbec mluvit nemusela, takže já vám ji teďka pustím. Technický problém. Stezku. Také hledali někoho, kdo by jednotlivé projekty této naučné stezky scelil v jeden. Projekty obsahovaly restaurování památek, cesty od renesančního zámku k barokní kalvárii a chyběl pouze objekt, který se měl nacházet někde u parkoviště před zámkem a nějakým způsobem by o památkách informoval. Místo jsme zvolili na ose ulice Bralské, nejen pro propojení historické osy z centra na okružní komunikaci, a tudíž i plánované stezce, ale také proto, aby mohla osa dále pokračovat do rekreačního centra, které snad v budoucnu kolem komunikace vznikne. Zadavatel očekával kopii a přestože se domnívám, že náš návrh kopií jednotlivých renesančních a barokních prvků je, investor byl po shlédnutí návrhu rozpačitý. Brána dostala přezdívku Radiátor ještě před uvedením do provozu. Brána se skládá z 11 betonových segmentů s různě tvarovanými otvory vetknutými do betonových kalichů. Je umístěna v ose ulice, ale přesně je osazena sever-jih, což vytváří mírné pootočení, v jehož směru jsou umístěny stužící segmenty v podlaze. Návrh vnitřního prostoru představuje průběh časové osy v historii Moravské Třebové. Osa, pojednaná jako prostorem vinutá spirála, tvoří samotný vnitřní prostor vstupní brány a zároveň graficky znázorňuje významná data, která se vztahují k památkám města. Tak,
desky z pohledového betonu byly montované na místě do předem vybetonovaných patek. Desky jsou potom propojené v úrovni terénu pražci, které prvky spojují do kontinuální struktury. Segmenty o tloušce 15 cm s mezerami 17 cm vytváří hranol o celkovém půdorysu 5,30 x 3,35 a výšky 5,3 m nad terénem. Jednotlivé segmenty mají shodný vnější rozměr a liší se rozdílnou velikostí vnitřních otvorů. Krajní vstupní segmenty mají otvor tvaru obdélníka, vnitřní průchozí segmenty, tvaru části elipsy, každý jiné výšky a šířky. Každý segment je ukončen spodním prahem spojujícím vnější části stěn kolem otvorů a dvojicí spodních tříků, které jsou zapuštěny do kalichů základů. Na boční vnitřní straně segmentu jsou umístěna data s piktogramem vztahujícím se k důležitým stavbám a událostem města. Tyto piktogramy, stvárněné jako kamenné interzie, pak doprovází návštěvníka na pilířcích podél cest, které po památkách renesance a baroka vedou. Změnit plánovanou zádlažbu zámeckého nádvoří. Nádvoří je vydlážděno pouze ve stopě původního gotického hradu a zbývající plocha zůstala zelená. Vzorem byl historický otisk, který posloužil jednoduchému konceptu. Představuje jak racionální profil renesance, tak dynamickou křivku baroka. Také však naráží na neustálé střídání motivů lidské tvorby vůbec. Rytmus brány by v budoucnu měl pokračovat cestou do přilehlého, zatím volného prostoru a může být pomyslnou spojnicí mezi starým historickým centrem a nově vznikajícím parkem. Symbol spojení myšlenky a přírody. Všechno. Já mám ještě druhou část, takovou trošku jednodušší, protože když jsem ji v úterý v noci namlouvala, tak už jsem byla hodně unavená, takže tam asi někdo musí pomoct tím.
Ale národní pěšky, kapely, teklánka. Dříve jsme měli štěstí pouze na zakázky interiérů a rekonstrukcí. Byla to skvělá škola, protože jsme se museli dozvědět něco o původních objektech a naučit se pracovat s použitou technologií. Každá původní stavba měla určité limity, které nešlo překonat. Také šlo více o to, jak úspornými prostředky nalézt optimální dispoziční řešení, tedy vnitřní prostor. Ale v původních domech, pokud je z větší části nelze zbourat, je to se stávajícím prostorem těžké. Jinak je to u novostaveb. Zde je základem návrh vnitřního prostoru, který samozřejmě ovlivňuje místo a zadání klienta. Podstatou ale stejně zůstává, zda výsledný tvar domu funguje uvnitř, zda vytváří jakýsi smysluplný celek a nepostrádá atmosféru. Soulad interiéru se stavbou je podstatnější než čistota tvaru exteriéru stavby. Pozemek pro řadový dům v Brně na Lesné je vymezen hlavní silnicí a zahradami řadových rodinných domů ze 70. let. Umístění stavby vyplynulo ze snahy o maximální využití tvaru pozemku. Jelikož se předpokládá, že na obou sousedních parcelách se bude stavět, nebyla jiná možnost, než orientovat dům východ-západ. Ačkoliv je šířka pozemku 6 metrů a stavba domu obdélníkového půdorysu víceméně daná, je jednoduchý hranol narušen hned ze tří stran. Vznikl tak malý, ale více vrstevnatý prostor, využívající i jižního slunce, přestože je z jižní strany uzavřen pevnou stěnou. Klasický obdélník je oživen ve třech směrech. Za prvé je předsunuta úzká část domu v uliční fasádě, díky čemuž se do koupelny v patře dostává jižní slunce a terasa navazující na jídelnu je částečně kryta stěnou ze severu. Druhý, vertikální posun směrem dolů, umožní navýšit světlou výšku v obytném prostoru, jen se skrze prosklené stěny otevírá do zahrady. A za třetí, posun v celé předsazené části do výšky přináší možnost bazilikálního osvětlení jádra dispozice po celé délce vnitřní chodby. Dispozice využívá každého centimetru. Obytný prostor v přízemí je položený níže, opticky však spojený s kuchyní. Jídelna navazuje na terasu na západní straně, ze severu je kryta předsazenou vstupní částí, v té je toaleta a vestavná skříň. V patře je do předsazeného hranolu situována koupelna, která však může být osvětlená z jižní strany. Příkladem je vila Sadová v Brně. Základní hmota domu směřuje s klesajícím pozemkem na jih a v místě jeho rozšíření graduje do nové geometrické formy a stoupá podél západní strany zpět. Vnitřní prostor se plynule rozvíjí na různých výškových úrovních a vrcholí v převýšeném obytném prostoru, který se otevírá ve dvou směrech do zahrady. Vnější hmota domu opisuje vnitřní dispoziční kompozici a vytváří tak pomyslnou smyčku zakončenou arkýřem nad hlavním vstupem do domu. Díky morfologii daného terénu se otevírá krásný výhled na panorama Brna. Této přednosti jsme se snažili využít a dům se stáčí po směru kopce sám do sebe. Jižní část je vůči severní části položena o půl podlaží níž a zároveň je půdorysně pootočena o 49 stupňů. V návaznosti na příjezdovou komunikaci je navržen přístřešek pro automobily a garáž pro dvě stání.
Podél východní hrany pozemku vede dlážděný chodník k hlavnímu vstupu s výrazným převislým arkýřem. Vstupní chodba sousedí s garáží a prostornou šatnou a ústí do ohaly prosvětlené převýšeným oknem u schodiště, které je propojeno se suterénem a malou galérkou. Z haly se vchází do hostovského pokoje, koupelny, to tam říká nebo ten dokolos. Většinou předem určené. Toto místo v ulici vás ovlivní podobně jako orientace ke světovým stranám a morfologie terénu. Když se vrátím k poslednímu domu, tak nás při prostudování podmínek naprosto šokovalo, jak je zastavovací plán ulice navržen. Původní plán si vůbec nelámal hlavu, jak z koncového pozemku odjet. Vyjedete-li do ulice široké 4,5 metru, vyjedete pouze vycouváním. Tím se dostávám k poslednímu tématu urbanismu. Chvilku po škole jsem se spolužačkou Barborou Jenčkovou vyhrála urbanistickou soutěž na Žlutý kopec v Brně. Potřebovali jsme nějaké praktické rady a když jsem zašla za jedním známým brněnským architektem, neochotně mě odmítl, že není urbanista. Vnímá to něco jako podřadnějšího. Velmi mě to překvapilo, protože si myslím, že právě urbanismus naše prostředí ovlivňuje nejvíc. Ne, že by špatný barák vadil méně než špatná ulice, ale do budoucna je větší šance, že špatný barák se přestaví, ale přehodit ulici už je horší. V Brně se nám podařilo připravit dva větší zastavovací plány, z níž se realizuje pouze výstavba ve Slatině. Problémem zastavováním volných ploch je vždy otázka, zda dané prostředí zlepší nebo zhorší. Oba naše návrhy jsou v území bývalých skladů v případě Ivanovic a na místě bývalých kasáren v případě Slatiny. Jinak tomu však bylo při návrhu pro lokalitu Konopiště. Na pozemek byl již zpracován zastavovací plán. Investor tedy mohl stavět, ale nechtěl realizovat typové domky na malých pozemcích, přestože by to pro něj bylo finančně výhodnější. Pustili jsme se tedy do změny územního plánu a do nové zastavovací studie. Koncept byl jednoduchý. Navrhli jsme jemně se vlnící linii, po jejich stranách se rytmicky střídali dva základní typy pozemků. Menší pozemky jsou trichtýřovitě natočeny tak, aby privátní část zahrady byla skryta z dohledu u silnice a současně také vytvářela clonu větším vilám. Myslím, že je hodně důležité neustále zdůrazňovat, jak podstatné je vytváření veřejných prostor. Naším úkolem tedy bylo zcela nově a po své navrhnout nejen urbanismus, ale vymyslet i různé typy domů. Kolem malého parku v sídlišti situace jsme navrhli bytový dům se školkou, který kopíruje smyčku horní cesty. Na rozdíl od velkých vil, které se budou ztrácet v pozadí lesa, určují menší domy rytmus ulice. Po nejednoduchých jednáních jsme investora přesvědčili o spolupráci s dalšími architekty, což se nakonec povedlo. Pane architekty, kapelí pekáme. Architekty.
hrdý dechty. Tak to je všechno, kdybyste se chtěli na něco zeptat, samozřejmě. Odpovím, ráda. Ještě vlastně poslední projekt, který je tady ten poslední urbanistický na Konopiště Resort. Ten dokument je přístupný na YouTube. Když si dáte Touha po tvarech, tak ho můžete vzhlédnout. Architekti, kteří se na něm podíleli, tak odpovídali na otázky nejen o tomto projektu a myslím si, že ten dokument je velice zajímavý a stojí za to se na něho podívat. Vystupuje v něm architekt Fránek, architekt Eichler, Paláščák a Sládeček, zlínský rodák. Takže pokud vám nestačilo tohle malé moje nestačila tato malá přednáška, tak se na něj můžete podívat. Děkuji za pozornost. My děkujeme paní architektce za moc pěknou přednášku. A teďka, jak bych se dostal k tomu, co jsem už zmiňoval, ještě než se k tomu dostanu, tak vás už v tuto chvíli můžu pozvat na příští přednášku, což se nám často nestává, tak já jsem hrozně rád, že můžu říct, že příští měsíc, což je květen, datum se dozvíte z Facebooku a ze stránek, přijede Martin Hrdina, architekt taky brněnský, který je autorem několika kaváren v Brně, já teďka zmíním například tomu stranu. Martin Hrdina taktéž dělá grafiku, myslím si, že tohle přednáška bude velmi výživná. Tak to by bylo pozvání na příště a teďka bychom se vrhli pomalu na čtení katalogu. Já bych poprosil naši PR Báru, která k tomu řekne pár slov. Díky. Výborné. Tak vážení a milí přátelé, já mám tu velkou čest vás tady dneska znovu ještě jednou přivítat na křtu knihy Můj baťovský domek. Je to katalog výstavy, která proběhla v loňském roce, kterou vymyslela a realizovala tamhle se schovávající doktorka architektka Jitka Resová. Výstava, kterou jste možná zhledli, se zabývala současnými rekonstrukcemi baťovského bydlení ve Zlíně. Ukázala vlastně, že k rekonstrukcím baťovských domků se dá přistupovat kreativně a přitom zachovat původní vlastně myšlenku a nenarušit charakteristický ráz baťovských čtvrtí. Tak, v katalogu mimo jiné, kromě těch vystavených projektů, které jsou tam doplněné fotografiemi Libora Stavianíka, najdete také texty, například text Ladislavy Horňákové, který se věnuje výstavě baťovských domků, text Jitky Resové, který mapuje různé zahraniční inspirace podobů dělnického bydlení v zahraničí, a nebo sociologický pohled sociologický pohled na to bydlení od socioložek Barbory Vackové a Lucie Galčanové z Masarykovy univerzity. Kromě toho, že teda ten katalog má textovou část, tak také je v něm DVDčko, na kterém je film dokumentární, který se zabývá také baťovským bydlením, který natočila režisérka Gabriela Janková. Takže, Jitko, pojď sem teď. Takže předávám slovo autorce. Děkuji. Děkuji, Báře, za úvod. A já bych jenom poděkovala ještě těm, díky kterým ten katalog vyšel, což je především Vysoká škola Městsko-Průmyslová, na které jsem dělala disertační práci a dostala jsem grant.
z ministerstva školství, potom to bylo město Zlín, které přispělo na vydání tohoto katalogu. Velkou pomocí a oporou mi byla architektonická kancelář Element, které tady všechny zdravím a všem moc děkuju, občanské sdružení a architektura. Grafici, kteří se na tom podívali, a především taky obyvatelé domů a architekti, kteří poskytli projekty, které jsou v tom katalogu uveřejněné. A vlastně taky hodně všem, kteří mi v mém blízkém okolí byli oporou a byli mi radou ku pomoci. Takže těm všem moc děkuju. A katalog tady bude dneska v prodeji, pak se bude prodávat taky na radnici v informačním centru a v knihkupectví tady hned za rohem a taky v kanceláři Element. Autogramy na baru, pěknou zábavu. Tak to je asi všechno.